V Litoměřicích může vyrůst další dětské hřiště, a to v případě, že prodejna Lidl v Kamínské ulici obdrží nejvyšší počet hlasů v projektu Rákosníčkova hřiště. V rámci tohoto projektu plánuje společnost Lidl zrealizovat letos celkem 10 Rákosníčkových hřišť, a to v blízkém okolí svých prodejen. Dominantou každého dětského hřiště bude oblíbená kreslená pohádková postava Rákosníčka. O tom, kde konkrétně budou Rákosníčkova hřiště zrealizována, rozhodne svým hlasováním veřejnost. Litoměřice soutěží v kategorii měst od 10 do 25 tisíc obyvatel. V tuto chvíli vede město Mělník před Litoměřicemi, Slaným, Nymburkem a Chrudimí. Hlasování probíhá do 8. března. Hlasovat můžete na webových stránkách www.lidl-rákosničkova-hřiště.cz a prostřednictvím aplikace s názvem Vyhrajte Rákosníčkovo hřiště na Facebooku. Každý hlasující může během doby konání hlasování vyplnit maximálně jeden webový formulář na webových stránkách za jeden den a vyplnit maximálně jeden hlasovací formulář prostřednictvím facebookové aplikace za jeden den. Každý může tedy hlasovat maximálně dvakrát za den. Všechny maminky, babičky, tetičky, tatínkové, dědečkové a vůbec všichni, kteří chtějí v Litoměřicích další hezkou hrací plochu pro děti, by tedy měli zbystřit a najít si na internetu obě možnosti, jak hlasovat pro vznik Rákosníčkova hřiště v Litoměřicích.